Nemáš dost? Chytrý holky tam nejsou? Musí jich tam být jako much? Ne, žádná tam není, vůbec. A přece nebudu mít synovce, který nebalí holky. Já je balím, je tam jedna nová a řekl bych, že po mně docela jede. Víš, jako jak? Jak se jmenuje? Jo, jak, no, víš, jsme teprve na začátku, chápeš? Umíš ten fígl s ramenem? No jasně, že jo. Ale ukaž svou verzi. Zítra za ní zajdi. A pak udělej tohle. Čau. To je jako vážně, strejdo. Přísahám, že to funguje. Takže k ní mám přijít a říct čau. Ne. Takhle. Čau. Čau. Ne. Čau. Čau. Jseš ty vůbec můj synovec? Pojď, Marci. Udělej fígl s ramenem, než někam odejde. Je to jak horor. Dělám to teď zpomaleně, nebo se mi to tak jenom zdá? Ne, kecám, jsem Vanda. Bez G, jako vážně. Čau. Aha, fajn. Zatím se měj. Aha, tak jo. Promiň. Co dudneš? No, nazdar. Můžeš mě pustit, prosím? To? Au, nic se neděje, klid, jen au! Milesy, pust mě. Teď se snažím, to ta puberta, fakt. Hádám, že vůbec nevíš, co je puberta. Hlavně klid. Tak jo, mám plán. Fajn. Na tři, pořádně, zatá. Tak to je příšerný plán. Raz. Ne, nedělej to. A? Rád jsem tě poznal. Jasně. Nápody. Já vím, že jsi v noci utek Moralesi. Dělej blbýho. Kdo je Morales? Jožiš, tak blbýho ne. Policie, ruce nahoru! Milesi? Tak jo, lidi, naposled si to sjedem. Jmenuji se Peter B. Parker. Kdy si mě kousnul radioaktivní pavouk. Posledních 22 let jsem si myslel, že jsem jediný Spider-Man na světě. To je zas den. Vsadím se, že zbytek už znáte. Zachránil jsem New York, zamiloval se, oženil a zachránil to město znovu. Možná až mockrát. Manželství mi začalo haprovat, blbě jsem zainvestoval. Pavoučí restaurace prostě netáhnou. Pak uběhlo asi 15 let, blá, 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 super nuda. Zlomil jsem si páteř, do obličeje mi nalít dron, pochoval jsem tetu May, se ženou jsme se rozešli. Ale zvládl jsem to jako borec. To víte, bez ohledu na to, kolik schytám ran, vždycky zase vstanu. Pro tebe dobrou zprávu. Monitor nepotřebuje. Peter! Lež jak prase. To si vyprošuju. Počkat. Vidíte, jak jsou oblečený ty pinglové? Šmrnc to nemá, ale... Tak snadný to bejt nemůže. Tak teda může. Nezabírá, fakt.